Tak, dobrý den. Dobrý den. Dnešní sobotní odpoledne, jsem chtěl říct dopoledne. Já jsem k vám přijel tady zpoza kopce, protože poněvadž jsem byl požádán a že prej byste měli rádi nějaký kouzelnický představení, tak jsem vám přijel zakouzlit. A abych to nějak neprodlužoval, tak bych začal s něčím. Vidím, že je tady dost malých. Tak bych možná začal kouzlem, který se jmenuje Kocouří hostina. Zná někdo tady toho kocoura? Jo! Jak se jmenuje? Tom. Tom? To ne. No? Jerry! No to byl myšák, jo? Ale, tady ten kocour se jmenuje Silvestr. Silvestr. Někdo ho zná od Warner Bros. A abych to moc nenapínal, tak Silvestr žil na jedné farmě. Jo? A Silvestr měl ještě dva další kamarády. Byl to Karel a František. Jo. Silvestr pozval Františka a Karla na jejich farmu, protože jim chtěl ukázat, co tam mají novýho, jaký tam mají střechy a tak dále, tak dále. No a když se procházeli po té nejvyšší střeše, kterou tam měli, tak na dvorku viděli, jak si tam hraje kuřátko Tweety. Tak se kocouři dohodli, že by se ho mohli chytit a udělat si ho třeba na špeku nebo na smetaně, nebo nevím, jak se takový kuřátka dělají. A teď mě napadlo možná na paprice. Jo? Protože na paprice mám taky rád. No, prostě si řekli, že by si z něho mohli třeba udělat pečínku, dejme tomu. Tak se dohodli, že ho přelstí, že budou říkat, že já nevím co, že si s ním budou hrát, jo. Tak Tweety přišli za Tweetym, jo, a řekli, hele, budeme si hrát naschovávanou, jo, a budeš počítat, jo. Jo. Tak. Tweety se teda otočil a začíná počítat. Jo. No, ale jak to bývá? Kocouři, jo, využili situace, kdy Tweety nedával pozor a zavřeli Tweetyho do klece. Tak, tady to je klec. Kdo bude hlídat Tweetyho v kleci? Já. Tady očička se první přihlásila. Tak, hlídej Tweetyho. No. Tak. A kocouři se teda rozhodli. Jo. Že si ho teda udělají, no, ale teďkom si Silvestr vzpomněl, jo, co kdyby jen u toho náhodou nachytal farmář, co dělají za neplechu. Jo. Tak si říkali, někdo musí hlídat. Tak začal. Tak říkali, tak se rozpočítáme. Entetíky, dva špálíky, čert vyletěl z elektriky. Bez klobouku pos narazil si nos. Samozřejmě to vyšlo na Silvestra. Jo, ten byl teda naštvaný. Že musí hlídat. Jo. Tak si vylezl na vysoký strom a že začne hlídat.
Kdo bude hlídat? Já. Tak třeba ty, jo? A jdej. Tak. Takže František a Karel mezi tím připravili stůl, jo, dali tam krásný ubrus, jo, dali tam i kytičku, aby to tam měli hezký, jo, roztopili pec a říkali si, už to máme všechno připravené, tak půjdeme pro kuřátko. Se vezmu kuřátko zavřen. Jenže kocouři nevěděli, že kuřátko bylo na letních prázdninách u největšího a nejlepšího kouzelníka. A ten ho naučil bezvadný trik. Protože jaký bylo překvapení kocourů, když přišli ke kleci a v kleci seděl zkroušený Silvestr. Zkroušený Silvestr, který tam byl zavřený. A pro veselost těch, ne, pro svůj, pro pobavení toho kuřátka, tak se hlasitě a veselé smál z jejich sklíše, jo, z jejich rozhledny, že jim takhle normálně krásně upláš, že jim takhle převez. Takže nakonec všechno dobře dopadlo. Nechápu. No, no, kde jsem Silvestr, ten byl druhej totiž. Ježiš, počkej. Nebyl, to bylo kouzlo. No prostě díky kouzlu se přemístili, vyměnili se za Silvestrem. A tak si Dvíty zachránil kůži, nebo peří, co to má na sobě. Peří. A život. Tak. Tak, jako druhý kouzlo jsem si pro vás připravil. Takový kouzlo. Karetní kouzlo. Tak. Já vám řeknu takový příběh. Měl jsem dědu, to byl velký kouzelník a taky karbaník. Jo. To je on. Já nevím, jestli to dobře všichni uvidíte. Já to ukážu ještě. To je můj dědeček. Je to výřez ze svatební fotografie. Jo. A dědeček, s dědečkem se babička nechtěla ani vyfotit, protože, a poněvadž proč, všimne si někdo něčeho, co tam nemá být? Karty. Ano. Protože měl v kapse karty. Měl tam jednu kartu. Mimo jiné. Jo. Vidíš tu kartu, jo? Jo, měl tam normálně kartu takhle zasunutou. Babička se s ním ani nechtěla kvůli tomu vyfotit. Nakonec si vyfotila. Po dlouhým přemlouvání. A jak jsem říkal, děda byl takový velký karavaník, potřeboval bych možná ještě nějakýho dobrovolníka. Tak třeba ty. Tak. A tady to kouzlo mě naučil děda. Jo. Podívej se. Já ti takhle to najdu karty a ty mi řekneš stop, jo. Tak. Řekni stop. Jaká tam bude?
děda, že byl velký kouzelník. Jo. Jo. Hodně lidí si ho pamatovalo. Já si dokonce ho pamatuju tak dobře, že si dokonce pamatuju i jeho poslední slova před smrtí. Jo. Umíš číst? Dokázala bys to přečíst? Ne? Tak zkusíme někoho jiného, kdo umí číst. Do prdele nakladák. Takže ještě jednou na hlas, ať to slyšíš. Do prdele nakladák. Ano, to byly poslední dědečkova slova před smrtí. Jo, tak dobře se ho pamatuju. Jo. A říkám, že děda byl velký kouzelník. Jo, tady to kouzelně dokonce naučil. Ty jsi viděla, kterou tam máš kartu, kterou jsi vybrala kartu? Jo. No, já jsem ji taky viděl. Pracová to říká, jo. Ale říkám, že děda byl velký kouzelník. Jo. A dokázal i předvídat. On věděl, kterou kartu, i když už není tady, tak on věděl, jakou kartu si vybereš. Co tam má za kartu, prosím, v té kapse? Sedíčko. No. A je to stejná karta? Jo. Takže děda, že byl velký kouzelník, tak věděl, jakou kartu si tady, jak se jmenuješ? Jak se, kterou kartu si Emička vybere? Jo? Jo, je stejná. Je to srdíčko a trojka. Jo, je. To je fakt trojka. Kouzlo. Ke kterému budu potřebovat někoho, kdo se nebojí. Kdo se nebojí, že ho přepůlím, ale už ho nespojím. Ale odvážní tady jsou? Ne. Bude to kouzlo, kde potřebuji jednoho dobrovolníka, který se ne... Vy ani nevíte, co budu dělat. Zajímavý. Který se nebojí být mokrý. Kdo se nebojí, dá se vyklidit. A dobře, ty v těch maskáčích, no. Pojď. Tak, pojď sem. Tak. Jak se jmenuješ? Kuba. Dobře, Kubo. Ale mám tady dva kelímky. Takhle je podrž. Já jsem si tady požádal o vodu. Opravdu je mokrá. My máme doma suší vodu. Tak, my máme doma dokonce prášku. Tak, zvedni ty. Já tam naliju trochu vody. Tak. A, vem si tady tu. Tady je toho víc. Dej si to takhle na hlavu. Jo. A prosím tě. Teďkom se budeme otáčet. Jo, ty takhle, posměr hodiny výručiček a já takhle, jo. Budeme se pomaličku otáčet, pomaličku, jo. A až se dotočíme, tak mě i tobě ta voda zmizí v tom kelímku. Jednou se otočíme do kolečka, jo. A ta voda v těch kelímkách zmizí. Jo. Takže drž to nad hlavu. A pomaličku se budeme otáčet, jo. Pomaličku se budeme otáčet.
Tak. No to vypí. Chápeš, proč tak vyvádějí? No to vypí. No, tak. A teďko, jo, na tři otočíme ty kelímky. Ty na sebe a já na tebe. Ty na sebe a já na sebe. Takže, na tři to otočíme, jo. Dej se to na hlavu, ať se pokryje aspoň. Tak, neboj se, je to kouzlo, jo. Takže, raz, dva, tři. Já jsem říkal, že se Čuba to nevypil, jak to zvuklo, že jo? Ne, hodně oblíbený. Mám tady čtyři šátky. Jo. Já si takhle ty šátky dám takhle do dlaně. Jo, mám tam takhle jeden. A pustíš to a nebudeš tam. Ticho. Tak, já takhle do dlaně strčím modrý šátek. Tak tam strčím ještě červený šátek. Pak tam strčím ještě žlutý šátek. A pak tam strčím ještě zelený šátek. Dá to hezky, že? Takže čtyři šátky, já to tam takhle nahňahňám pořádně. A uvidíte, co se stane. Tak, dám těsto. A teď se dívejte. Šátky se mě krásně. Tak. Jako další kouzlo. Jsem si připravil, mám tady takový provázek, jo, tady šátek a prstýnky, prosím vás, má tady ještě někdo prstýnky? Prstýnky nebo kapesníky? Prstýnky. S kapesníkama by to nebylo moc zvlášť. Nebo máš někdo ještě? No mě je zlatý, prosím vás, jo, mám si jednou. Je pravý zlato? Je. Že bych to potom střelil. To vyplatí, jo. Tak. Prosím někoho. Zkuste ten pro vás, prosím vás, jestli je pevný. Jo, je. Je pevný. Jo. Tak ho ještě zkontroluji, jestli tam třeba není nějaký, já nevím, propadlo nebo tajný dveře. No. Je pevnej? Jo. Tak, já si ho vezmu, než mi ho přervete. Tak. Já si teďkom vezmu nějakýho dobrovolníka. Tamhle. Bludičku. Ty máš přezdívku Bludička? My jsme hráli Bludičku. Jo, Bludička. To je hezký.
No, zkontroluji ho ještě taky, jestli ten pro vás pevné. Já bych tomu moc nevěřila. Už jsi někdy něco hlídala? No. Jo? A co? Já nevím, tak třeba sestřenky, že? Tak já mám pro tebe úkol. No. Jo? Budeš hlídat prstínky. Uh-huh. Myslíš, že je hlídáš? No. Já to takhle... Já ten prstínek takhle přivážu na ten... Tak pro vás. Prosím tě, zkus z toho provazu to sundat. Jde to stáhnout? No. No. To je, jestli budu muset dát pozor. Já tam navlíknu ještě další tři prstínky. Ten zlatý je fakt pěkný. Jdou stáhnout? Já ti dám tady ty konce. Tak. Takže vidíte, jo? Prstinky jsou na provázku. Jediná cesta je tady. Potom už. Tak, já to takhle přikryju. Jsi si jistá, že ty prstinky hlídáš dobře? Si nevěříte. Takže tam ti nějaký žádný neprošel nic. No tady ne, ale tam jo, podle mě. No tak to zkus vytáhnout ten provázek a přesvědčím se. A jsem se do ruky. Co? A jsem se do ruky. Do suk. Suk tady? Tak jo, lekci. Potřebovala někoho, kdo má velkou. Ale co velkou? Potřebuji někoho, kdo má velká ústa. Polikat balíček karet? Ne. Myslíte, že se neudávíte? To je ale ty máš malou pusu, jak tak koukám. A musí umět psát. Tak vybereme tahle, to předivý teda. Ludička! Tak, utišíme se, prosím. Tiše, dětka. Myslíš, že to taky bludička? Vy jste sestry? No, strašně. Tak, hej, se, mám tady karty. Máš nějakou oblíbenou kartu, ale nějakou, která tam je, protože ten balíček není úplně tak, že to je kompletní. Dvojku a pětku srdcovou. Dvojku a pětku srdcovou. Já se kouknu, jestli tam máme dvojku a pětku. Stačí jedna. Která dvojka. Dvojka. Hezky. Většinou jsem zvyklý, že si vybírají, já nevím, tamhle, a vida. Teďko tě poprosím, tu kartu si tady podepiš. Je jedno kde. To je jedno kde. To je jedno, já. To je jedno, to záleží na tobě. Napiš tam Ludička. Jo, napiš tam Ludička. Pozdě. Pozdě. Tak. MB. Tak, tady máme MB jako malá bludička. Kvůli, to jsem to žil. Ne? No, tady vadí. Tak, máme tady MB. Já tu kartu teďko. Je takhle zvohybám. Složím. A ty si ji takhle zkousneš mezi zuby.
nesloupí, než to kouzlo neděláme. Tak, já mám tady trojku srdcová dokonce. Tak, já ji taky podepíšu. Tak, jo. Já tu kartu taky zničím. To líbáte. Tak. A teďkom si prosím tě soustředí, jo. Tu kartu schováme v ústech. A takhle nastavíš dlaň. Ano. Tak. Uvidíme, jestli se bude dávat tomu dne. Myslím, že se bude dávat. No. Už. Cítila jsi něco? Ne. Ne? Bludička nic necítila. Tak se podívej, co se stalo. Já mám tvojí kartu. Já mám kartu malý bludičky a bludička má moji kartu. Musím zatleskat bludičce, protože to je jeden z mála, který si mi nedáví. Většinou si schovají kartu v ústech a začnou se vydávit, jo. Tak, ty se zhlásila předtím, tak pojď. Tak. Já po tobě budu chtít, aby jsi vybrala kartu. Jo. Tak. A neukazuj mi ji, prosím tě, ano. Tak. No, ukaž ji všem ostatním. Ale nikdo nebude říkat, která to je karta. Viděli jste u děcka? Jo. Tak, hotovo? Jo. Tak. Pozor. Tak. Já ji teďko zamíchám do toho balíčku. Tak. Prosím tě, tady ta karta to není. Není to ta karta. No. Podívejte se, já mám tady takový futrál. Tak, já tu kartu dám do toho futrálu. Tak. Já tu kartu takhle zasunu do toho futrálu. Tak. Tady ta karta tu teda není. Jo, srdcová rovinka tu teda není. Já vám teďko něco ukážu. Listová sedmička. Je to ona? Jo! Výborně, děkuju. Chtěl koho si vybrat? Bludička. Bludička. Někoho? Takhle, potřebuju někoho, kdo si bude pamatovat kartu. A ve kterým se, no ty, co už byly, tak se nehlaste, aby se taky dostalo na další. Ludičko! Třeba ty.
děláme to jenom z částí, protože ohňovač přece jenom. Mám tady karty, jo. Na tobě bude, prosím tě, aby jsi vytáhl si kartu, podíváš se na ní. Zapamatuješ si ji. Jo, já to nesmím vidět. Takže to ostatní má, vrátíš mi do balíčku. Tak. Ukaž jim ostatním. Tak. Kamkoliv výstač. Záleží na tom, jestli bude taky co ke čtení, že? Protože opravdu kolikrát většinou člověk dostane trému a nepamatuje si vůbec nic. Jo. Já ty karty teď tady rozložím na stůl. Jo. Ty si ho pohledem najdeš. Nebudeš ukazovat, nebudeš na nic říkat, jenom si ji pohledem takhle to najdeš. Jo. A uděláš si mentální obrázek. Jo, že si tady jako do paměti fotíš. Uvidíme, jestli se to povede. Kolikrát se to ani nepovede. Nevím proč. Tak. Vidíš ji tam? Tak si udělám mentální obrázek. Tak. A teď se na tu kartu soustřed, jo? Mě ještě chtěli při tomhle kouzle volat, no, ale... Tak. Jestli na tu kartu... A prosím tě, myslí jenom na tu jednu kartu. Myslíš na všechny. Ano. Je to piková trojka. Ano. Výborně, děkuju. Většinou mám obavy, aby si ten člověk tu kartu pamatoval. To mě chtěli aj oblafnout, že můžu sadit úplně na jinou kartu. Ale jelikož jsem kouzelník, tak většinou na to přijdu. Tak. No, ty se lucidnější. Tak. Lucko. Ale s tou silnější myslí, tak mám ještě jedno kouzlo. Tak. Potřebuju někoho. Třeba ty se takové, ty se tak úplně na to klepeš, pojď za mnou. Mám tady balíček karet. Jo. Já z toho balíčku vytáhnu náhodnou kartu, pak ji do toho balíčku vsunu zase zpátky. Jo. A budeš na tu kartu usilovně myslet. Jo. No abys to zvládla, tak můžeš požádat ještě někoho, aby myslel s tebou. Usilovně na tu kartu budete myslet a ona zmizí. Jo. Tak, já vytáhnu náhodou kartu. Je to tady ta ano. Ano. Jo. A ji takhle zasunu zpátky do toho balíčku. Tak. Tak. Zasunu takhle do chytrálu. Tak. Troufáš si na to, že na tu kartu budeš myslet a aby zmizela? Jo. Troufáš si na to sama? Tak. Na tu krabičku karet, jo, na tu kartu, jo, budeš usilovně myslet. Myslí na ní tak, aby zmizela. A jestli, až si budeš myslet, že opravdu ta karta zmizela,
Jo, tak se koukneme, jo. Tak, mysli na to. Usilovně na to, na to tak myslí. Když taky pomožte. Jo. Usilovně na to myslí, na to tak tu. Už zmizela? Ta karta? Co myslíte, že zmizela? Ano! Jenom vy, to umí i naši politici, některý spoluobčané umí mizet. Já jsem se naučil taky mizet nějaký věci. Proč se hlásíš? Já vám teď ukážu jednu věc. Jo. Já takhle tu krabičku syre dám do ruky. A vyndám vaničku. Tady vidíte, jo? Aha. Takže ten obal mám stále zde. Ano. Jsem takový ten, jak se to z toho vysouvá. Já vám teď ukážu jednu věc. Jak vidíte, prostě v rukách. Ale, aby se mě ty zápalky nevysypaly v kufříku nebo v kapse, já ty zápalky takhle dám do ruky. A taky zmizím. Zápalky jsou bude taky drahá věc. Bude jo? Ale podívejte se. Od malička, máte jízky. Já si něco zaplatím. No, záleží na tom, jestli ty penízky si vyčereš. Nevyčeruji. Já mám tady takový papír. Nevím, proč tohle kouzlo mají všichni rádi, až se chcou ho naučit většinou. Mám tady takový kousek papíru. No. Tak. Já takhle vezmu. Cirky. Už jste někdy něco hasili? Jo! To je dobře, protože já poněvadž, kdyby nám to tady náhodou chytlo, jo, tak abyste to dokázali uhasit. Tak, já vezmu ten papírek a takhle ho zbuchla. Tak, teďkom se dívejte, co se stane. Já to neumím. Jo. A podívejte se, co se z toho stalo. A stalo. To bylo Nebudu vám to dávat pro zkoumání.
pozvání, aby mě to nezmizelo jako ty kruhy v obecní škole, ale tady slečnu poprosím. Slečna, dlouho nikdo neřekl. Zkuste se kouknout, jestli je opravdu prvá. Je, děkuji. No, kdybyste mi ji odnesla, tak já bych vás potom proměnil v ropuchu. A proč se slečna nevěděla? A my jsme popošli trošku dál. Mám další kouzlo. Tak. A budu potřebovat. Budu potřebovat. Budu potřebovat dva dobrovolníky. Ale jeden z těch dobrovolníků musí umět dobře míchat. Tak třeba ty. Pojď se za mnou. A někdo, kdo umí dobře míchat. Tak třeba dáme, ty v tom šedým. Už taky byla, ne? Abyste se aspoň posílají všichni, jo. Tak. Ne, to byla za druhá. Tak. Já vás teď požádám. Jo. Já vás teď požádám. Jo. Abyste si vybrali každý kartu. Nesmím ji vidět. Jo. Takže vy si vytáhnete kartu, přiložte ji k grudi. Já se otočím. Abych tu teda opravdu neviděl. Jo. Ukážete to všem ostatním. Vítáme na toho pána. No. A potom ty karty vložíme zpátky do balíčku. Jo, a budeme je hledat. Jo. Takže. To ještě takhle promítnu. Tak. Vyberte si každou kartu nějakou. Tak. A to, já se otočím. Tak. Ukažte to všem ostatním. Nikdo to nebude říkat. No, dobrý. Tak, hotový? Jo! Přiložte jí zase k hrudi, abych to neviděl tím obrázkem. Už mám. Tak. Máte ještě takhle. Tak. Pošu do toho. Tak, počkej, chvíličku. Jo. Tak. Vložu dovnitř. Tak. Tak, teďko prosím tě. Jo. Dávej pak, jo. Ty prosím tě, podrž ten balíček takhle, teda ten klíček, jo. A aby to bylo regulérní míchání, tak já ten balíček takhle rozpůlím a míchej, jo. Máš promíchaný? Pořádně. Tak, prosím tě, vem pár karet, jo, a hoď to do toho balíčku, jenom pár. No šup. Aby to bylo opravdu regulérní míchání, tak víš co, tak si prohodíme ty balíčky. Jo, a mícháme, jo.
Tady to kouzlo se jmenuje zničení klasiky, protože poněvadž klasický kouzlo tohohle toho, tak je, že člověk si vyvede nějakou kartu, jo, pak se to dá do balíčku, zamíchá se to a ta karta se hledá. Tady si budou pro změnu hledat je zase pár karet. Tak se to ještě probudíme. Tak. Abyste to neprodlužovali, jo? Tak to tam hodíme takhle všechno. Tak, teďko prosím tě, půjdeš za mě? Ne, ty tam zůstane. Půjdi za mě. Jelikož je menší, tak já si kleknu teda. Tak, prosím tě, ty mě zakryješ ze zadu oči. Kdy? No, tak. Zvedni ten pitiček trošku, víš? Tak. Jak se tam leze? Tak. A já chvilku budu šátrat. No, nepouštěj mě to oči. Ale nezatlač mě do hlavy, prosím tě. Tak, dobrý. Pust. Tak. Teď se uvidí, jestli jsem opravdu dobrý kouzelník, protože dobrý kouzelník by ty dvě karty měl najít. Myslíte, že to jsou tyhle ty dvě? Jo! Poznáváš je? Jo! Jo! Ne! Ještě posledního dobrovolníka si vyberu. Kubo, hlas se pořádně. Kubo, hlas se pořádně. Pohlko modrým. Jsem Kubu v modrým. Tak jo, tak pojď. Ježiš. Že opravdu to ta šest. Podívej se, Kubo. Já tady promítám karty. Ty si jednu vytáhneš. Jo, a ukážeš ji všem ostatním, jo. Já ji vidět nebudu, jo. Teď musím upozornit. Tak. Tak, vyber si jakoukoliv kartu. Tak. Nikomu, nikdo nic říkat nebude. Odeč to. Tak. No. Tak. Okay. Dobrý. Tak. Ty jsi na ní koukl, doufám. Jo. Koukl jsi na ní. Víš, co to je za kartu? Tak. Jo. Sluní ji tam do balíčku. My víme. Vypadá to. Kažkej takhle. Tak. Protože a poněvadž jsem se naučil jedno kouzlo. Já to mám pozvaný jako kouzlo, protože budu bývá taky kouzla s panáčkama a ovládání vidí. Ale. Tady to kouzlo spočívá v tom, že ta tvoje karta, kterou jsme tam strčili, bude jako jediná otočená v balíčku. Věříš tomu? Mm. Tak. Nevěříte? Já! Dívej se pořádně, Kubo. Opravdu.
opravdu nevěříte, že bude jeho karta vybraná otočená? Bude otočená. Tak se podívejte. Bude otočená. Je tam jedna otočená. Je. Je. To je Kuba tvoje karta? Je. Je to jeho? Je. Je to dobrý, Kubí, byla to ona. Teta se dívala. Osm to bylo. Já. Osm? Jo. No, tady tam. Jo. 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 Dobře. Oho, budete si muset rozdělit. Co to je? Olelo, olelo. Odej si. Šušenky. Takže tak počkej, počkat, počkat. Nečerujte, abyste se tam bylo víc. Nečerujte. Vyčerujte, aby tam bylo víc. Tak, a teďko psí se verte teda. Pofouknout. Pojď. Já jsem to ještě nikdy neměl, tenhle ten oplatek, jo? Já zkusím s vámi opět. Na to. Je to dobrý? Jo! Já jsem říkal, že se s plnou pusou nemá mluvit. Mňam. Radši to nebudu diskutovat. No. Stačilo vám, kouzla? Jo! Abyte pomocně tři. Už je to odkázaný. Tak, já vás poprosím, dejte takhle ruku. No. Já půjdu z druhé strany, protože já poněvadž vy to. A dáme ji takhle na stůl. Jo? Tak. A teďko budeme rukou otáčet do protisměru po směru hodinových ručiček. Tam. Kam až to půjde? A to znáš se, bojuj. Dobrý. To je maximální. Tak si ho povolte. Povolte sílu. Povolte sílu. Tak, jste si ji nevyvrátil. No i když můžete tohletou rukou, chyťte mi tady za prsty. Tady. Moji ruku. Tak. A pokračujte v točení té mé ruky. Opravdu mohli skončit, jelikož mám ještě nějaké povinnosti.